Přátelé, představte si, že většinu své pracovní doby strávíte s těmi nejlepšími podnikateli v zemi. Taky si představte, že jednoho dne jste na palubě letadla se zbrojaři a letíte do Afriky a druhý den máte ty nejlepší startupisty a provázíte je po Silicon Valley. Zároveň máte v Čechách přístup k těm top politikům, kteří právě mohou podnikatelské prostředí ovlivnit. A o tom přesně OneBond podcast je. O příbězích, které ukazují, že to jde, že věci jde ovlivnit, o odvaze, originalitě a úspěchu. Mým dalším hostem je podnikatel a viceprezident České hospodářské komory Radek Jakubský. Dobrý den, vítejte u nás v podcastu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem si na vás připravil veškeré takové ty dotazy, které se ve mně kupí, když jako podnikatel sleduju tu scénu a tu bídu, s jakou prostě, řekněme, ten stát přistupuje primárně k technologiím, inovacím, jak nám vlastně podnikatelům strašně těžce dokáže v těch věcech pomoct. Tak já vás budu trošičku trápit v tomhletom. To je skvělý. Zkusíme hledat nějaký pozitivní body v tom světě negativná, jo? Zkusme to, ale já na ten začátek, já vždycky sním o tom, že bych měl tu motorovou pilu toho Javiera Mileje a prostě mohl bych jako říznout. A teď nemyslím jenom byrokracie, úřednictvo, ale obecně do fungování těch zdlouhavých procesů a podobně, aby se nám vlastně podnikatelům fungovalo lépe. Kdybyste za sebe mohl tu pilu mít, do čeho byste řízl jako první? Mě vždycky nejvíc irituje, když jako podnikatelé musíme státu něco reportovat a stát je schopen mě napsat, tady jste udělali chybu, máte to špatně. To znamená, že on tam správná čísla má, zná je, ale chce, abych mu je poslal. Tak proč mi nepošle report, kde napíše podle našich údajů, nám to vychází takto, zkontrolujte to, v případě, že je něco v nepořádku, tak se ozvěte. To je u hromady statistik a u některých výkazů pro možná finanční úřad a tak dál. A mě to vždycky jako nejvíc vadí na tom, že vlastně oni vědí, jak je to správně, ale přece mi to neřeknou. Já si na to musím přijít sám a pak jim to odreportovat. A proč je to tak, že my Češi, místo toho, aby jsme svojí legendární chytrostí údajnou hledali, jak ty věci jako zrychlovat, zlepšovat a hledali ty triky, proč někdy býváme papeštější než papež lomeno Brusel a snažíme se být ještě tvrdší v některých nařízeních? Obávám se, že se na mě budou někteří státní úředníci zlobit, ale oni chtějí taky si ta svá místa podržet a chtějí mít svou jistou agendu a práci a vědět, že i za rok, za dva a možná ještě jejich děti tam budou chodit a budou mít jistou tu definitivu a všechno bude v pořádku podle nich. Ale myslím si, že jsme dostatečně schopní jako národ vymyslet, jak to dělat jednodušeji. Věřím, že v současné době je i spousta prostředků technických, jak to dělat lépe. Bavíme se neustále teďka všichni o umělé inteligenci, že ta dokáže zastat spoustu práce, ale já si myslím, že to je hlavně v těch lidech. Teď jsem si vzpomněl ten citát, že řídit stát jako firmu od nejmenovaného politika. Ale vemte si, že dneska v té mé branži, v technologiích, už vznikají první budoucí unicorny dolarový, kteří budou mít třeba méně než 10 vlastně zaměstnanců. A mým snem by bylo mít stát, který by byl taky rychlým technologickým unicornem, který by měl desítky, a ne desítky tisíc vlastně úředníků. Myslíte, že právě ty trendy v datech a v umělé inteligence, v automatizaci spíš, k tomu směřují, že to nakonec dopadne i na úřady a že to zrychlí? Já myslím, že to bude ta poslední bašta, která se bude bránit ze všeho nejvíc, ale doufám, že to tak bude. A já věřím zase, že ty lidi ale pochopí, že když půjdou dělat něco jiného někam jinam, tak se můžou mít ještě lépe, můžou si možná více vydělat nebo být spokojenější a že to není jenom o tom, že se budou zuby nechty držet na těch místech, kde jsou, ale že vlastně si řeknou, že to je fajn, že tohle to dělá stroj a já můžu ten svůj intelekt věnovat něčemu, co prospěje ostatním lidem. A chtějí? Myslím, že už z přirozenosti z naturelu lidí určité procento nechce, nikdy chtít nebude,
To je stejné jako, že určité procento lidí nikdy nebude pracovat, ale věřím, že spousta lidí tam je takových, že by je šlo nadchnout. Když se dozvědí, co můžou dělat, co by je mohlo bavit víc, a když jim někdo, jako vy, když se zabýváte technologiemi, ukážete, jak vlastně báječné věci jdou vymýšlet v současné době, tak by je to mohlo odlákat a možná i to odlákání by byl dobrý první krok, protože pak by to donutilo ten stát přemýšlet, jak fungovat efektivněji a s menším počtem lidí. Zkuste říct, je ten problém v tom státním aparátu spíš ve spodu? To znamená, řekněme, ten úředník nemá ty návyky, nemá ty nástroje, případně je líný, nechce a podobně? A nebo je to problém, že dneska ve vedení těch úřadů, ministerstev, vysocí úředníci buď nechtějí, nebo manažersky to nezvládají, neznají nejnovější trendy. Je to spíš problém ze zhora nebo ze zdola, byste řekl? Já si myslím, že ten problém je hodně v komunikaci. Protože spousta i těch státních úředníků by chtěla pomoct, ale často nemůžou, protože jim v tom něco brání a brání jim v tom třeba i nastavení. Když půjdete typicky na finanční úřad se zeptat, chcete s něčím poradit, tak vám vždycky řeknou, že nejsou tam od toho, aby radili a pomáhali, že oni tam jsou od toho, aby to kontrolovali. A oni tu správnou odpověď vědí, nebo vědí třeba, jak to bude v budoucnu, protože na to měli nějaké školení, ale někdo jim nadřízený jim řekl, že tyhle informace nemají poskytovat, že to je práce někoho jiného. Mm-hmm. A zrovna tak si myslím, že často neprobublají ty informace až nahoru a ty poznatky z praxe, které mají ty úředníci, tak vlastně se vůbec nedostanou k těm jejich, řekněme, nadřízeným na ministerstvu a podobně, na to, aby se to dostalo mezi politiky a mohlo to vyústit v nějakou úpravu legislativy. Například. Vemte si, je to takový evergreen mezi námi podnikateli v technologické oblasti, zaměstnanecké akcie. Jo. Vemte si, že máme tady na papíře, že pravicovou progresivní pro digitální vlastně vládu a ani takové téma, které bylo 15krát objeveno a 15krát implementováno v jiných vyspělých zemích, tak u nás pravděpodobně nebude do voleb. Do voleb si troufnu tvrdit, že určitě ne. Mm-hmm. Naposled jsem měl rozhovor na tohle téma před 2 dny, takže opravdu jsem přesvědčen, že to nedopadne. Na druhou stranu asi je na nás, abychom vysvětlovali trpělivě, opakovaně, často a stále dokola, že pokud něco funguje ve všech okolních zemích a ve spoustě zemí po světě, tak být tím negativním ostrůvkem není úplně výhra. Řekněme, ta startupová komunita je relativně malá, známe se všichni a podobně a diskutujeme tyhle téma. A je zajímavé, že není žádný politik, který by vám řekl, že ta agenda, která dneska vlastně vznikla na půdě asociací, by řekl, ne, já s tím nesouhlasím, já s tím mám nějaký konkrétní problém. A přesto se ty věci nedějou. Taková záhada. Tak jedna otázka je, jestli jsou ti politici upřímní v tu chvíli, kdy se s nimi bavíte, protože pořád jsme všichni voliči a oni ty hlasy potřebují získat, takže dokáží asi v tom nějakým způsobem kličkovat tak, aby nikomu nelhali, ale zároveň, aby třeba mohli říct něco, co je na hraně a dá se nakonec vykládat tak i tak. A to už je jich asi vlastnost, že? Typická. Ale na druhou stranu já se obávám, že by to mohlo znamenat z jejich pohledu určitý propad v příjmech, protože samozřejmě se tam bavíme o tom, že u těch zaměstnaneckých akcí bude nějaká výhoda daňová. Mm-hmm. Ale nikdo si neuvědomuje, nedá na tu misku vah ten protipol, že dneska, já myslím, že to i potvrdíte, ve startupové komunitě je mnohem jednodušší si založit tu firmu v Americe nebo v nějaké jiné zemi, kde ty výhody jsou a vůbec to vlastně neřešit. Protože dneska to je tak snadný a tak online, že firmu v Americe založíte, aniž byste tam musel, anebo když tam zaletíte, tak za 2 dny je máte založenou a tohle neřešíte, protože tam to prostě funguje. A vám je úplně srdečně jedno, zvlášť jako softwarovým firmám a různým startupům, jestli přeci máte to sídlo tady v České republice nebo v Texasu nebo někde ještě úplně jinde. A takových lidí, jako je Honza Bárta, který zveřejnil, kolik tady daní, to jste si asi všiml, tak takových, jak to říct, prostě patriotů nebo prostě nadšenců je málo poměrně. Já jsem se
nedávno zúčastnil vlastně akce Czech Investu, kde se prezentovalo, jak si stojíme jako Česká republika ve srovnání s ostatními zeměmi z pohledu startupů, venture kapitálu a těchto aktivit. A pravda je jako výrazně smutnější, než jsme si mysleli. Jo, patří nám zhruba 20. místo ze 24 zemí. A ano, těsně jsme překonali Bulharsko, jo, a těsně ještě se držíme jako před Polskem. Ale je pravda, že už to není ani to, na co jsme byli zvyklí, že jsme jakž takž drželi krok, ale fakticky dneska patříme na chvost i v té Evropě, o které se tvrdí, že už je na chvostu těch globálních trendů. Pravda je, že opravdu jako Česko určitě startup nation dneska nejsme. Dá se s tím něco dělat? Já bych ještě poprosil, abychom rozlišovali Čechy a Česko. Dobře, Česko. Protože se bavíme o tom, že je jednoduché založit si firmu v zahraničí. Jasně. Tak to pak v těch číslech není zahrnuto. Okay. Takže Češi možná v těch startupech jsou mnohem lepší, než hovoří statistika, ale právě proto, že to jsou lidi, kteří jsou vysoce inteligentní, umí žít globálně, řekněme, po tom světě se pohybují často, tak jsou schopni snadno si porovnat ty podmínky v různých zemích a potom rovnou začnou jinde. Takže tohle je za mě ta chyba, že my si necháváme utíct právě ty startupy a možná i ty jednorožce, protože prostě oni začnou jinde. A sem už je nikdo nezláká, nikdy, to víme. A vím, když jsme byli na misi s hospodářskou komorou v Americe, tak kolik z těch firm, které s námi byly, říkali, jo, my už tady máme firmu založenou, my už podnikáme odsaď. Je to třeba krásně vidět na Izraeli, který už jede několikáté kolo těch investic, které se vlastně točí z těch úspěšných firm vlastně doma i díky tomu, že zvýhodňují daňově firmy, aby vlastně reinvestovali zpátky do research and development a do inovací. Taková ta statistika, kterou mám rád, je, že zatímco v Čechách zhruba $20 na osobu jde do venture kapitálu, tak v Izraeli je to dneska asi $700 na osobu a ten rozdíl technologický mezi Izraelem a Českem, já tam jezdím rád do Izraele a ta cesta, co ušli za posledních 15-20 let, je neskutečná. Protože jsem na ty čísla koukal zrovna včera, tak Izrael je na tom velmi dobře a ještě nesrovnatelně lépe na tom Korea. Ta čísla jsou ještě úplně jako někde jinde, v násobcích, takže tam je vidět, kolik se právě investuje do rozvoje. A z mého pohledu, a je to trošku zjednodušující teďka v tuhle chvíli, musím říct, ale když se bavíme o tom, že podporuje Česká republika zahraniční investice, kde často se zase jedná o továrny, možná už to nejsou montovny, možná už to jsou nějaké gigafaktory a podobně, tak ale se bavíme o tom, že pořád tam je potřeba dost pracovní síly. Tu pracovní sílu už v Čechách teďka nemáme. Snažíme se ji dovážet na ty specializované pozice, ale pro ty dělnické klasické pozice v těchto továrnách je nemáme. My si sem vezmeme nějakou zahraniční investici, která odebere těm okolním firmám tu pracovní sílu, protože jinde ji nemá kde brát. A je to jenom takové přelévání, protože pak samozřejmě ty firmy zase jsou na tom bity. A třeba některé zkrachují, skončí, nebo zase se musí přesídlit někam jinam a mají s tím další náklady a tak dále. Ale slabě podporujeme to, co tady máme, a to je právě ten rozvoj. Ten lidský kapitál, ty mozky, který kdybychom podpořili třeba těma akciema, řeknu na začátku, a jedno, jestli tomu budeme říkat startupy nebo skvělý nápady, a ty lidi začali podnikat tady a začali dělat produkty s vysokou přidanou hodnotou, protože řekněme si, že ve startupech ta hodnota je úplně jiná, než v nějaké, i když to bude továrna, teď se nechci nikoho dotknout, ale třeba na baterky nebo na něco podobného, tak tím přicházíme o mnohem víc peněz. Ono to sice vypadá jako hezky, že jsme sem dovedli investici, která najednou tady někdo proinvestuje miliardy a zřídí 3000 pracovních míst, ale když ty lidi nejsou, tak to znamená, že je odebere někde jinde. A řekl byste, jo, pojďme se vrátit k tomu, že Evropa se hledá. Minimálně z pohledu inovací, z pohledu nějakého i třeba technologického leadershipu v rámci celého světa. Myslíte si, že to, co se děje dneska
mezinárodní, ani ne tak politice, ale napůl politice, napůl ekonomice, kdy Evropa je pod tlakem tady bezpečnostních otázek v Evropě, je pod tlakem tarifů, je pod tlakem obecně to, že není brána jako silný hráč dneska v mezinárodní politice. Může to přispět k tomu, že tu cestu jako najde, nebo spíše si myslíte, že taková ten decline, o kterém se tady mluví, tak bude pokračovat? Já jsem například říkal, že ve chvíli, kdy Donald Trump vyhlašoval cla pro Evropu a pro země, které nás zajímají, řekněme, tak už v tu chvíli měl někdo sedět v letadle do Číny, do Indie, do Brazílie, do některých možná afrických zemí a podobně a už měl vyjednávat o tom, že ta Evropa bude tím silným hráčem a dohodne se s ostatními zeměmi. Protože u spousty produktů, surovin a tak dále, ta alternativa existuje, může být složitější, může být dražší, může být prostě jiná, to všechno ano, ale tím bychom ukázali svoji sílu, že nejsme tak snadno vydíratelní. Bohužel bych řekl z mého pohledu, že přece evropští politici jsou politici místního písečku a udržení těch svých místeček a nikoli politici, kteří by se snažili a ať si myslím o Donaldu Trumpovi cokoliv, tak přece on hraje tu roli ochranářskou, snaží se to třeba dělat neomaleně, řekněme, možná hrubě, nebo ať už to je promyšlené nebo není, to nevíme, ale snaží se něco dělat pro to, aby přitáhl průmysl do své země, aby přinesl odbyt pro výrobky své země a podobně. Ale to tady nikde nevidíte. Proto jsem byl občas za ty jeho kroky až cynicky rád. Jsem si říkal, že pokud tohleto tu Evropu nevybičuje k nějaké aktivitě, ať už jako bezpečnostně nebo ekonomicky, tak už jako nevím, co by mělo. Ale zatím nevidím jako lídry, že by přesně tady zaletěli za Modym do Indie nebo začali jako formulovat nějakou alianci. Já bych řekl, že zatím, a teď to zase hodně zjednoduším, zatím jediný výsledek je, půjdeme tvrdě do toho a urychlíme Green Deal. Protože umřít rychle je přeci méně bolestné, než umírat dlouho a pomalu. A to mi řekněte, teď to v té tabulce nemůže vycházet. My tolik jako investic, tolik peněz, tolik dluhů přece si nemůžeme dovolit. Některé země si je můžou dovolit, myslím, že nejsou tak zadlužené. V tom globálním měřítku určitě ne. Evropa je na tom ještě pořád poměrně dobře. Ale jsou ty investice rozumné? Ano, všichni chceme žít v čistém životním prostředí. Ale něco je prostě neproveditelné. Řekněme si na rovinu, je to politika, jsou to nějaké sny a cíle, ale nejsou rozumně proveditelné. A často možná ta hrana je poměrně tenká, kdy se to zlomí, že opravdu ty náklady jsou řádově vyšší, ale efekt je nula. V globálním měřítku určitě. Pořád Evropa jsme poměrně malá část toho světa a i když tady o pár procent něco zlepšíme a ostatní toho využijí a když si vezmu, že statistiku nějakou, kterou jsem četl nedávno, že Čína otvírá každé 3 dny tepelnou elektrárnu na uhlí, tak asi my to tady opravdu nespasíme tím, že zavedeme Euro 7. Mám rád auta, tak se omlám za to přirovnání, ale Euro 7, které má 7,5 tisíce stran. Sakra, kdo to vůbec zvládne přečíst, tak kdo to zvládne dodržovat. Jajko to přečte dneska rychle už. Ale nevyrobí ty auta, nevyrobí ty auta. Jo, jako, to je už mimo realitu, mimo lidské schopnosti se tímhle s tím řídit. Ten předpis už je úplně jako mimo. A řekněte mi, vy se potkáváte jak s podnikateli, menšími, většími, tak na druhé straně s politiky. Kde vznikl ten disconnect mezi tím, co vlastně ten průmysl ještě vlastně zvládne? Když se podívám na Německo, tak kde tam třeba vznikl ta obrovská díra mezi tím automobilovým průmyslem a mezi vlastně německým leadershipem, který musel vědět, jakou ránu jim dají? Mám se, že v současném světě má poměrně velký prostor nějaká skupinka lidí, z mého pohledu extremistů, a protože v té politice je to velmi roztříštěné, tak vždycky někdo potřebuje, ty velké strany potřebují doplnit tak, aby mohli vládnout o nějaké menší strany. A ty mají třeba ty extrémní názory. A oni je donutí do toho programu zařadit něco, co je pro ně strašně důležité, aby ukázali, že opravdu přestaneme jezdit autama. Já
vždycky zastávám názor, že když člověk chce něco pomlouvat, tak to má vyzkoušet, takže přestože miluji osmiválce, tak jsem si pořídil třeba hybrida a řekl jsem, že to musím vyzkoušet, co jsem se taky mnohokrát v elektroautě a musím říct, že elektroauta nejsou můj šálek kávy, ale mají obrovské opodstatnění ve velkých městech a v příměstských oblastech. Je to skvělý, je to tichý, opravdu to nekouří, jezdí to krásně, je to jednoduchý na údržbu a tak dále. Super. Ale ve chvíli, kdy já mám do Prahy, řekněme, z domu, moje nejčastější trasa je asi 155 km, plus pak nějaké ježdění po Praze a nemám možnost dobíjení, třeba tam, kde parkuju, tak mě už ta baterka v létě možná, v zimě určitě nevystačí u většiny aut, které jsou na trhu a je to obrovská komplikace. Takže tam já říkám, to nedává smysl. Pokud já dojedu na kraj města, tam si přepnu v tom svém autě na elektropohon, dojedu do centra, nikde tady nezatěžuji emisema, odpoledne zase vyjedu, když najdu na dálnici, zapnu spalovací motor, já jsem šťastný s tou technologií a je to v pohodě. A přitom si myslím, že ta kombinace jako technologicky, co se týká nároku na zdroje a výrobní složitosti a tak dále, je ještě smysluplná. Vy máte obrovskou výhodu, že vy vlastně potkáváte podnikatele z různých zemí, jo, na svých misích. A když byste měl srovnat českého podnikatele klidně s tím korejským, s tím kazachstánským, s tím americkým dneska, bez nějakých, jak to říct, no zkusme to říct na rovinu, v čem jsme lepší a v čem jsme horší. Češi jsou nesmírně šikovný národ, schopný improvizovat. Jsme schopni někdy hledat různé skuliny a hrany, které můžeme využít, proto abychom dokázali udělat perfektní produkt, ať už hmotný nebo nehmotný. A v porovnání s některými zeměmi opravdu se brutálně zabývíme tou byrokracií a ještě opravdu chceme být papeštější než papež, takže takový ten klasický gold plating, že když přijde nějaká nová legislativa, tak myslím tím z Evropské unie, tak tomu ještě přitáhneme ty šrouby, ať opravdu jako to je echt. A já si nemyslím, že bychom byli málo konkurenceschopní. Máme nekonkurenceschopné ceny energie. A jako Češi bych řekl pořád, že ještě v nás zůstává to, že si možná málo věříme. Z mého pohledu velká slabina je, že se neumíme často odprezentovat. Teď se nebavím o startupech. Jo? To jsou lidi, kteří jsou velmi dynamický, mladí a studovali často v cizině. Možná moc prezentují a možná někdy jo, ale to nevadí. Ale vždycky, když přijde tradiční firma někam do zahraničí, přijdeme tam na misi, přivezeme 20 firm, 70 firm a podobně a máme tam business forum a firmy se prezentují. Mají na to, dejme tomu 2-3 věty, velmi krátký čas a oni nejsou schopni říct, kdo jsou, co dělají a hlavně koho tam hledají. Protože když v tom sále sedí 300 lidí, 500 lidí a podobně a já chci zaujmout, tak přeci musím říct, co vyrábím a koho z těch lidí chci potkat. Aby následně, když jsou tam nějaké jednací stoly, tak aby věděli, že za mnou chtějí přijít, protože právě máme o čem jednat. Pokud popíšou, naše firma vznikla roku toho a toho a potom pan majitel přikoupil ještě jeden soustruh a tak dále, co omlouvám, ale pak někdy to tak je, tak okamžitě ta firma je odepsaná z hlediska toho, že může mít skvělý produkty, ale nikoho nezajímá, proboha, co to je. Když to otočím, jakých třeba vlastností podnikatelů z jiných zemí jste si třeba naposledy všiml a řekl jste si sakra, proč jako to neděláme takhle? Určitě u Američanů je to dravost a právě ta skvělá prezentace. Často ne úplně skvělého produktu. No jasně. Jo, ta úroveň je mnohem nižší než u těch českých, ale odprezentují to tak, že potom toužíte, že fakt je to nejlepší na světě, co můžete mít. To bylo asi takový nejvýraznější. Pak jsme byli hodně fází, byli jsme v Japonsku třeba, byli jsme v Thajsku a tam bych řekl, že mají zájem o spolupráci. Češi jsou možná v tom málo odvážní u států, nebo včera jsme měli nějaký setkání s jednou africkou zemí, s těmi reprezentanty a tam je vidět, že Češi necestují tam na dovolenou, protože se bojí, mají málo informací, nechtějí si je dohledat, takže trošku jsme takový peciválové a jedeme hodně na jistotu. A teď trošku možná k vám taky. Podnikáte, fungujete v komoře hospodářské
A 100% inovace vlastně sledujete. Co jste si třeba sám na sobě vyzkoušel, jo? Z pohledu AI, nebo jaké věci se snažíte u sebe ve svém třeba fungování nebo ve své firmě třeba zavádět? Testuju AI, ano, ale řekl bych opravdu testuju. Pořád se snažím mít tu kontrolu, takže ano, nechám si třeba vygenerovat nějaký dopis, když potřebuju, ale pak si ho doupravím. Jo, je to dobrý základ, super, pomůže mi to, protože se mám od čeho odpíchnout. Musím říct, že ta úroveň se hodně zlepšuje, kdy opravdu už je to spíš o komunikaci, jako co si zadám, vlastně bavím se s tím počítačem. Už to není o tom, že bych musel něco velmi specifikovat přesně a tak dále. Rozhlížím se po inovacích, mě inovace hrozně baví. Musím říct, že minulý týden mě vnitřně velmi rozezlilo to, že jeden nápad, který už mám v hlavě asi 5 let, tak teďka někdo představil na veletrhu a předběh mě, což je samozřejmě moje hloupost, když to řeknu velmi jemně, ale měli to hrozně dobře zpracovaný, takže jsem si vzal kontakt a bavíme se možná o nějakém zastoupení. Tak mám radost, že třeba nejsem sám, kdo o tom přemýšlel, protože je to opravdu jako důležitý, si myslím. A mají tam do toho zapracovanou i tu AI. A já jako obecně rád hledám nové věci, rád si je vyzkouším, ale řekl bych, že taky ne vždycky jsem ochotný do toho jít, protože někdy už mám pocit, že ta technologie přerůstá nějakou míru toho, co jsem ochotný akceptovat, kde už ztrácím tu kontrolu. Přemýšlíte někdy i třeba u sebe, že jsme i v tom, co děláme my, nahraditelní v nějakém blízkém horizontu chytřejším strojkem, mašinkou? Tak jak říkal Reagan, těch nenahraditelných jsou plné hřbitovy. Takže všichni jsme nahraditelní, rozhodně. A všichni jednou umřeme, bohužel, ale je to tak. Takže možná to, že si to člověk uvědomuje, je relativně výhra. Má výhodu před ostatními, kteří si to neuvědomují. A to je jeden z důvodů, proč právě se pohlížím po těch novinkách. Mě to baví sledovat ty trendy v mnoha oborech. Nejenom v tom, ve kterém podnikám, ale opravdu i v těch jiných. A právě zase výhoda, kterou bychom měli akcentovat, pokud nás bude technologie nahrazovat, znamená to, že my se můžeme věnovat něčemu jinému. A ano, někdo možná na tom bude tak, že se může věnovat něčemu volnočasovému, ale my můžeme vymýšlet zase dál, kde co vylepšit. Mě by strašně zajímalo, koho nebo co vlastně sledujete, když chcete být v trendu, držet se. Co čtete, co sledujete? Hodně mě baví právě navštěvovat zahraniční veletrhy, kde se představuje spousta novinek. A mě obrovsky nabíjí právě ty mise s hospodářskou komorou, protože už v letadle se samozřejmě bavíme, na letišti se bavíme a když se ty firmy prezentují, ty dobré, tak vidím, co dělají. Dozvídám se, že vlastně vůbec takové firmy v Čechách třeba jsou, což jsem neznal, nevěděl, ale pro mě je obrovský cena, že to z různých oborů. Jednou máme misi zaměřenou víc na cybersecurity, jednou to máme na gaming, třeba taky už jsme měli. Někdy to jsou zase hmotné produkty, třeba důlní technologie, někdy samozřejmě je to zbrojařina a tak dále. A je nesmírně zajímavý přemýšlet o tom, jak se technologie z některého oboru by dala aplikovat pro jiný obor. Tak to jste jeden z mála lidí, co má takhle jako crossový, jako krásně jako průřez s tím podnikáním. Možná ne někdy dobrovolně, ale fakt je to skvělé a nejvíc mě to na tom baví. Od gamingu až po důlní stroje. Jo, to je přesně fakt to, co úplně miluju, protože se dozvím, jak v úplně jiném oboru využívají ať už materiály, technologie, postupy a jak přemýšlejí úplně jinak, jak třeba tam je rozdílný prostředí. Protože kamera, kterou použijete v autě, je úplně jiná, než ta, kterou použijete tady při natáčení a je úplně jiná, kterou používáte v dolech. To znamená, vy třeba, když lítáte na ty mise a máte sebou vlastně podnikatele, tak jakým způsobem třeba potom sledujete, co to přineslo, kde vznikl nějaký biznis, nějakou zpětnou vazbu od těch podnikatelů? Bavíte se potom o tom, co z toho vzniklo? U některých oborů je to těžké, opravdu. Ty zbrojaři, no, jasně. Ti úplně ukecaní nejsou a už z principu ani nemůžou. Ale dá se odpozorovat zhruba rok po té misi, co se povedlo. Když se mi stává, že
ať už nějaká televize, nebudeme jmenovat, chce udělat rozhovor a je to v první den mise, ptají se mě, jaké jsou výsledky, tak při vší úctě to není úplně jako vhodný dotaz, protože si myslím, že se to dá říct někdy na konci mise, že jsme někoho s někým propojili, seznámili, někdo něco odprezentoval a třeba právě získal možnost se prezentovat na nějaké další akci, kde budou investoři a podobně. Ale obecně to trvá v průměru rok, než se dozvíme, jestli někdo začal tam vyvážet, ať už výrobky nebo služby, jestli je certifikoval, když je to potřeba a jaký to mělo pro něho přínos. A kdybyste si měl vybrat jednu zemi, kterou jste třeba v rámci jako misí navštívil, kdybyste nepodnikal v Čechách, tak byste podnikal tam, která by to byla? Tak ještě před pár měsíci bych asi řekl, že Amerika. Teď bych si tím úplně jistý nebyl. Koupíte si tu zlatou kartičku, nebo co to má víc, jo, teď? To je docela těžká otázka, protože Evropu beru jako jeden balíček. De facto, tady ty podmínky jsou hodně podobné, takže bavme se o tom, že by to mělo být někde mimo Evropu. Myslím si, že pro schopné lidi opravdu hodně příležitostí je v Jižní Americe. Bude během velmi krátké doby spousta příležitostí v Africe. A ať se to možná nezdá, tak si myslím, že pro technologické firmy je hodně dobré prostředí i v Asii. Občas chodím hostovat, nebo hostovat, jsem jako guest speaker na univerzitě nebo nějakých seminářích o fintechu a podobně. A mám pocit, že ta mezera mezi náma, co podnikáme vlastně dneska, mezi tou nastupující generací už je jako obrovská. A my se tady vlastně často v podcastu bavíme o tom, že se snažíme ukázat té další generaci podnikatelů, jako kudy by to mohlo jít, jo? Dávat jim jako tipy, triky a tak dále. Co byste třeba té nastupující generaci jako poradil, jestli třeba ze své zkušenosti? Co dělat, co nedělat, čemu se vyhnout, kde naopak jako vidíte příležitost, do čeho by mohli jít? Obávám se, že do značné míry ty zkušenosti jsou nepřenosné. Že speciálně, to je jako s malým dítětem. Radiátor pálí. No. Jasně, dokud si nešáhne, tak neví, co to znamená. Pak už si to většinou pamatuje. Takže je potřeba zažít hodně pádů. A řekl bych, že pokud se někomu povede, že nejsou příliš bolestivé, ale zase musí být dostatečně bolestivé, aby to školné bylo tak drahé, že si ho bude vážit a že si to bude pamatovat do života, tak bez toho se nedá asi dobře podnikat. Zrovna tak, když jsme byli mladí, tak jsme si všichni mysleli, že jsme nesmrtelní a že víme všechno nejlépe, tak časem člověk začne chápat, že to tak možná úplně nebylo. A pokud nemá odžito, jak se říká, tak spoustu věcí nevnímá, nebo vnímá je možná i sobecky a podobně. Což v tom podnikání je výhoda docela. Jo? Na začátku, když jsou sobci, tak dokážou hodně víc nastartovat ten biznis. Pro startupy, proto to dělají mladí lidi, protože opravdu oni takhle si vezmou klapky na oči a jdou tvrdě jenom za tím svým cílem. To je super. Ale zase postupem času zjistíte, že to má víc rozměrů, to podnikání, že to není černobílý, že to je opravdu jako hodně stupňů šedí a občas i nějaká barva mezi tím a tak. Ono se docela se vlastně říká, že ta nastupující generace je velmi averzní vlastně k riziku. K kritice, k riziku, že je velmi takový těžko pak šahat na ten radiátor v jejich případě. Pozorujete to stejně, nebo? Já bych neřekl, že by se báli rizika, ale neunáší kritiku. To je moje zkušenost, že když se snažíte poskytnout byť dobře míněnou, ale nevyžádanou radu, tak se většinou s dobrou nepotážete. I když se nakonec ukáže, že možná to tak bylo, ale jsou prostě jiní. Je to jiná generace, úplně. A musíme brát v potaz to, že já jsem měl svůj první mobil v 18 letech. Měl tam takhle 2 řádky textů, to bylo všechno. A tahle generace už vyrůstala úplně od malička na mobilech, počítačích, tabletech, internetu, všech možných technologiích, cloudech a tak dál. A to je úplně jiný svět. Možná ještě na závěr vás potrápím na jedné věci. Ono často z těch zpráv, které vidíme, ať už ze světa nebo z Čech, tak to úplně jako optimisticky
do toho budoucna vlastně nevypadá. Jo? Teď nechme politiku stranou, ale když se podíváme na tu ekonomiku, tak pořád je to takové minimálně nejisté. Kdybyste měl říct jeden jako pozitivní, optimistický trend, na který třeba vy sázíte, tak abychom si odnesli nějakou naději, že od odborníka přišla zpráva, kde je to dobrý a proč se budeme mít dobře. Dobrá zpráva je, že čas je ke všem spravedlivý a pro všechny stejný. Takže dá se předpokládat, že tak, jak jsme se mluvili na začátku, všichni jednou umřeme a dojde k nějaké obměně. A já pevně věřím, že i když ty nové generaci se přiznám, že často nerozumím, tak ale že třeba právě vymyslí a vyvinou věci, které pomůžou tomu lidstvu přežít a možná líp než v současné době. Že i když se nám to nelíbí, nezdá, dobrý a tak dále, protože já vždycky říkám, že jsem dinosaurus a dělám si srandu, že už jsem se narodil v minulém tisíciletí a opravdu jsem jako založen tak jako, že chci vidět ty hmotné produkty hodně a podobně a to mě baví, ta výroba, kde vidíte, že z trubky vznikne něco, třeba kus nábytku a podobně, tak já si myslím, že ten svět bude vypadat jinak, ale to neznamená, že to je špatně. Vždycky historicky se to posouvalo někam kupředu, vždycky přicházely změny, ano, někdy to jsou revoluce. Někdy to byla průmyslová revoluce, teďka to přichází jako technologická revoluce a možná do budoucna přijde zase kvantová revoluce, když se bavíme o tom, že možná tady budou kvantové počítače a tak. Takže ten svět se vyvine někam, nám nezbývá než doufat, že pozitivně, a na nás je, abychom, dokud můžeme, dělali něco pro to, aby ty změny opravdu pozitivní byly. Jestli si budeme myslet, že to uhlídáme, aby se to někam jako špatně nevyvíjelo, neuhlídáme. To je blbost. Já zastávám názor, že opravdu každý dělá, co umí, ať to dělá co nejlíp. A za mě bych jako ocenil, kdybychom vymysleli technologie, které například ochrání to, co čteme každý den, staré lidi před podvody s AI, že přemění svoje úspory za celoživotní na Bitcoin a pak to nejde dohledat. Pardon, já si myslím, že všechno na světě jde dohledat, když se hodně chce. A i tohle by šlo zvládnout. A to je takováhle kriminalita třeba na starých lidech, to je něco, co já bych řekl, založte startup a vymyslete, jak je ochránit a budete slavný minimálně po dobu několika let. Perfektní. Já bych vám chtěl především jako podnikatel poděkovat za tu práci, kterou děláte pro ten sektor a držet palce, ať se vám to daří ještě víc. Hlavně já jako člověk, který byl vždycky cestoval po světě a chtěl podnikat v zahraničí, tak hlavně ať ti čeští podnikatelé jezdí co nejvíc a lítají s váma a daří se jim venku. A taky moc krát děkuju, že jste dorazil sem, protože doufám, že aspoň tomu našemu publiku pomůžeme ukázat, jakým způsobem to jde a že tam ten optimismus přece jenom je. Já moc děkuji za pozvání. Musím říct, že to dělám hrozně rád, tak jak jsem říkal, že mě to opravdu baví. A jsem rád za to, že můžeme občas těm firmám pomoct se vstupem na zahraniční trhy a někdy možná jim usnadnit i tu cestu, protože oni jsou tak zafokusovaní, že opravdu jim pomůže i to, že je dovezeme na místo, připravíme to setkání s těmi místními podnikateli nebo investory a podobně. A doufám, že je to ta moje troška, kterou můžu přispět ke zlepšování prostředí v České republice a v Evropě. Moc krát děkuju. To byl Radek Jakubský a s vámi se těším při další epizodě podcastu One Bond.